Já vás tady všechny vítám, pokládám to od vás za velice hezké, že jdete na přednášku, když vám vznikl takhle překrásný jarní den, protože já si myslím, že vždycky to sluníčko a to světlo, které střeváváme, že je strašně důležité, takže bych si dovedla představit, že teď někdo odejde třeba na ještět nebo tak, ale tak jste hodný, že jste přišli sem. Já vám tady budu něco říkat teda o spánku a jak je spánek řízený, jak je řízen časovým systémem, ale hlavně vám budu taky povídat o časovém systému jako takovém. A nakonec bych ráda, aby to trochu skončilo tím, jak v zásadě zdravě žít. Ale já nepochybuju o tom, že vy v Liberci to tady víte moc dobře s tím úžasným zázemím těch Jizerských hor a tak dále. Takže ten můj ten název je Osvícený spánek Don Quixota, Skřivánci a Sovy. Takže myslím, že uvidíte za chviličku, proč ten spánek je osvícený. Zdravý spánek je něco úžasného. To, když někdo spí skutečně dostatečně, tak to je naprostý poklad. A také je to základ dobrého zdraví, protože ten spánek potřebujeme pro regeneraci našeho organismu, potřebujeme ho proto, abychom si dobře zapamatovali to, co jsme přes ten den zažili, to, co jsme se naučili a tak dále. Čili spánek je strašně důležitý. Myslím, že nejsme první, kteří si myslí, že spánek je důležitý. Možná, že lidi dřív spali trošku déle než my, takže si to mysleli více. Ale najdeme to v literatuře, samozřejmě už před delší dobou tu chválu spánku. Určitě vy si vzpomenete, že zhruba před 400 lety, někdy okolo roku 1600, vyšla poprvé knížka Cervantese ve Španělsku Don Quixote. A Don Quixote byl takový idealistický, trošku poblázněný rytíř a měl tak sluhu Sancho Panzu. A ten Sancho Panza, to byla zdravá osobnost, která se ničím příliš nezatěžovala. A takhle ten Sancho Panza hovořil o spánku. Dobrý skutek vykonal, kdo vynaleze spánek. Je to plášť zakrývající všechny lidské myšlenky, potrava zaplašující hlad, voda hasící žízeň, platný peníz, jimž si můžeme koupit všechno, váha a závaží, vyvažující stejně pastýře jako krále, hlupáka jako učeného. Tak tolik Sancho Panza o spánku. Vidíte, že si spánku skutečně vážil. A my si toho spánku také vážíme. A říkáme si tak, jdeme večer spát, ráno se probudíme, mezi tím spíme. Ten spánek, ale který my zažíváme, je v podstatě složitá záležitost. Pokusím se vám napřed vysvětlit tu strukturu spánku a potom se budeme o tom bavit, jak je ten spánek řízený. Nelekejte se, kdyby se vám něco z toho zdálo, nějak mě to příliš neposlouchá, ale snad se mi to zase podaří. Tak, ten spánek totiž náš probíhá v cyklech. My nespíme souvisle stále stejným spánkem, i když se to domníváme. My můžeme na základě snímání elektrické aktivity v mozku, na základě takzvané elektroencefalografie, se pořizuje záznam, kterému se říká EEG. Pozor, neplec. EKG, to je záznam o funkci srdíčka, tohle je záznam o funkci mozku. A když se odborník na to podívá, na tenhle záznam, tak vidí, že se nám střídají během noci spánek non-REM a REM. To vypadá strašně učeně, ale já to řeknu trochu z jiného konce. Ten REM spánek, to je takový spánek mezi spánkem a bděním. To je taková napůl bdělost, napůl spánek. A je to z anglického, to REM, je to z anglického rapid eye movement. Znamená to, že při tom REM spánku se nám velmi rychle protáčejí oči, že se nám velice rychle protáčejí bulvy. A ten druhý spánek, ten je logicky non-REM. A já ho tady mám vyznačen jako NRM, non-REM spánek, REM spánek. Čili non-REM spánek je všechno, co není REM spánek. To je ten stav určité
polobdělosti. A důležité je, že tohle se nám během noci vícekrát otočí. Ten jeden cyklus non-REM, REM, trvá zhruba 90 až 110 minut. Tak si můžete myslet, že to trvá zhruba 100 minut. A ten spánek probíhá takhle. Non-REM, REM, non-REM, REM, non-REM, REM. Non-REM, REM. Když si tak vemete, kolik normálně spíme, 7 až 9 hodin, tak tenhle ten cyklus non-REM, REM proběhne zhruba za tu noc 4x, 5x, podle toho, jak kdo spíme. Ten non-REM spánek, to je spánek, kde skutečně ten mozek si strašně odpočívá a má 4 stádia, 1, 2, 3, 4. Proč je důležité vědět, že má ty stádie 1, 2, 3, 4? Protože to stádium 3, 4, to je ten absolutně nejhlubší spánek. Když spíme non-REM spánkem a jsme ve stádiu 3, 4, tak to je takový spánek, že kdyby nám někdo vystřelil u ucha, tak se třeba nezbudíme. Jiné je to samozřejmě v tom REM spánku, to bychom byli vzhůru okamžitě. A ten non-REM spánek 3 a 4, tomu se taky říká spánek pomalých vln, neboli delta spánek. Ty vlny elektrické, které máme v mozku, to vlnění, se totiž velice zpomalí. Je to takový pomalý spánek, který vede k tomu, že se zotavujeme z toho předešlého dne. Také v tom prvním cyklu, když usínáme vždycky non-REM spánkem, tak ten non-REM spánek je 3-4, ten hluboký spánek, ten nejhlubší spánek, trvá nejdéle. A tak, jak noc běží a už jsme ve druhém cyklu a už jsme ve třetím cyklu, tak se stává, že ubývá toho non-REM 3-4, protože se ten mozek zotavuje a přibývá toho ten non-REM 2, ten zase už není nějak hluboký, a toho ten REM spánek. Optimální je, když se probouzíme z toho REM spánku, když se nám rychle protáčejí bulvy. To už jsme tak napůl bdělí. A proto, aby to probuzení bylo skutečně dobré, abychom byli připraveni na to, že už se probudíme, tak je skutečně vynikající, když se probouzíme spontánně, už chvíli před budíkem a probouzíme se z toho REM spánku. Čili vidíte, že to, co my pokládáme za spánek, je relativně složitá záležitost. Když spíme tím spánkem REM, tak se nám mohou zdát sny. Ono se nám leckdy zdají sny před tím, než se ráno probudíme. A také pravděpodobně během toho spánku REM, když třeba se nám chce jít v noci na záchod, nebo tak většinou se probouzíme během toho spánku REM, pak to není pro nás takový strašný stres. A teď, jak je ten spánek řízen? Ten spánek je řízen dvojím způsobem. Tohle ve skutečnosti už na to přišel nějaký vědec Borbély v roce 1982 a od té doby nikdo nepřišel na lepší vysvětlení. A já teď se pokusím vysvětlit, co to dvojí řízení spánku. To první řízení je cirkadiální biologickými hodinami v mozku. Já to cirkadiální okamžitě vysvětlím, ale vy v tom cirkadiáním možná už cítíte to slovo cirka, okolo, a diem, to je z latinského den, to je řízení jako okolodenní, to je zhruba 24-hodinové řízení. To jsou hodiny, které řídí nejen spánek, ale mnoho a mnoho, stovky dalších rytmů. A potom je řízení homeostatické a to je dáno trváním předchozí bdělosti. Čím dále jsme od toho, když jsme se probudili, tak tím jsme unavenější, unavenější, unavenější. Po 10 hodinách už jsme třeba unavení, 11, 12, 14, 16 hodin, to už jsme vůbec hrozně unavení a tak dále. Čili to, ten homeostatický tlak na spánek je dán dobou, která uplyne od okamžiku, kdy jsme se probudili. Tak já teď přejdu k tomu řízení cirkadiánímu, protože to si myslím, že je hrozně zajímavé. Když vemete, ono je to obecně o časovém systému organismu. My
tomu věnujeme většinou malou pozornost. Je zajímavé, že lidi hrozně brzo zajímalo, jaká je prostorová organizace v organismu. Jistě by nikdo neváhal říct, kde tak zhruba má játra a kde má oči a kde má srdíčko a tak dále. Ale jak je to s tím časem v organismu, to málo kdo ví. Ten čas v organismu může být dvojí. Jednak je to čas lineární, který se nikdy neopakuje. Každá minuta je speciální. To je čas od počátku, od početí až do smrti. To je čas takový generační. Tam se žádná minuta neopakuje a stále pořád stárneme, stárneme, vyvíjíme, stárneme, stárneme a tak dále. Ale potom můžeme rozdělovat časy dle periody. To znamená, co se jak rychle mění a mění se cyklicky. Ta perioda je doba, která uplyne, že něco je v nějaké třeba pozici a potom uplyne nějaká doba, dostane se to znova do té pozice a znova do té pozice a znova. To je perioda. Podle té periody dělíme rytmy na rytmy ultradiánní, to jsou hodně rychlé rytmy. Třeba rytmy v srdeční činnosti. Srdíčko se za hodinu 60krát stahne, roztahne, stahne, roztahne, stahne, roztahne. To jsou rychlé rytmy. Potom jsou rytmy cirkadiánní. Tam už, jak jsem říkala, to přímo slyšíte, že to jsou přibližně denní, z toho cirkadiem okolo dne, neboli zhruba denní, čili jsou přibližně 24-hodinové, přibližně proto, že v neperiodickém prostředí jsou skutečně přibližně 24-hodinové, ne přesně. No a potom jsou rytmy infradiánní, to jsou také krásné cykly, třeba rytmus roční, ten má mnoho zvířat v přírodě, bude samozřejmě to mají i rostliny, nebo rytmy estrální u zvířat menstruačních u žen. To jsou rytmy, které trvají daleko déle než 24 hodin. A my se teda, ale protože bychom neměli čas se bavit o všem, budeme se bavit o těch rytmech cirkadiánních. A ty rytmy cirkadiání jsou řízeny z centrální hodin mozku. Za chviličku se podíváme, kde ty hodiny vlastně máme. Ale napřed si řekneme, co to jsou vlastně ty cirkadiánní rytmy. Jestli je můžeme pozorovat. Víte, já jsem tady jich uvedla jenom hrozně maličko. Ale těch jsou stovky, ba tisíce. Ale ten nejběžnější rytmus, který všichni znáte, je rytmus spánek, bdění, spánek, bdění, spánek, bdění. Zaplať pánbu, že to máme, že jo? Rytmus tělesné teplotě. Všichni ho znáte. Když třeba jste nemocní a změřit je se ráno teplotu, tak budete mít třeba 36,9 a řeknete si, fajn, teď já už žádnou teplotu nemám. A budete si měřit odpoledne a podíváte se na teploměr, je 37,5, tak přece ještě jsem nemocný, ještě mám zvýšenou teplotu. A to proto, že ta zvýšená teplota při nemoci nebo horečka nasedá na rytmus v tělesné teplotě. My máme nejnižší teplotu vnitřní během naší biologické půlnoci, která nastává tak okolo 3 hodiny ráno. To máme nejnižší teplotu. A nejvyšší teplotu máme někdy mezi 4. a 6. hodinou odpoledne. Takže rytmus v tělesné teplotě, ten lidstvo zná už tak přes 200 let. Rytmus v chování, to je rytmus v psychické aktivitě, v fyzické aktivitě, v čemkoliv, co děláme. Rytmus příjmu pití a potravy. My nejíme celých 24 hodin, že bychom každou hodinu něco snědli. Ve skutečnosti bohužel někdy ano, když nejsme dostatečně disciplinováni, ale teoreticky bychom měli mít rytmus příjmu pití a potravy. A potom rytmus v tvorbě hormonu. Já za chvíli budu mluvit o jednom hormonu, který se jmenuje melatonin. Ten má naprosto fantastický rytmus, ale zdaleka to není jenom melatonin. V metabolismu uvědomme si, že my jíme taky cyklicky. Snídáme, obědváme, večeříme a ten organismus se na to musí nějak přizpůsobit. Samozřejmě nejvíce cykly metabolické jsou v játrech, protože játra jsou ten orgán, který zpracovává všechny živiny. Ve složení tekutin. Vy si možná myslíte, že třeba krev je stále stejná, pot je stále stejný, slzy jsou stále stejné, lymfa je stále stejná, ale není to tak. Ono
některých hormonů nebo biologicky aktivních látek nebo složení jontů je jiné třeba v jednu dobu, jiné zase v jinou dobu. I to podléhá cyklům. A nakonec ono je to všechno dáno. Já tohle slovo nebudu příliš často vyslovovat, abych vás neděsila, ale ono je to dáno všechno tím, že geny, které v nás jsou, se v určitou chvíli zapnou, pak se vypnou, pak se zapnou, pak se vypnou, pak se zapnou, pak se vypnou. A to má taky 24-hodinovou rytmicitu. Ne u všech genů, ale u hodně genů to takhle probíhá. To znamená, že v zásadě v okamžiku, kdy se ten gen zapne, tak se začne přepisovat, začne se tvořit proteinový produkt toho genu a ten začne ovlivňovat ten organismus, potom se zase vypne, ten proteinový produkt se rozloží a zase se zapne a tak dále. Takže ono je to všechno, jako všechno v biologii je založeno na těch genech. A já vám teď si dovolím ukázat jeden, proč ten rytmus je teda cirkadiální na něčem, co je rytmus právě v té v hodnotě hormonu melatoninu, který se tvoří v naší šišince, tak epifýze. Když se podíváte, nelekejte se grafu, víc už jich tady snad možná ještě jeden tady bude, ale už nic nebude. Tady máme na ose Y, máme koncentraci melatoninu, tady v tomhle případě ve slině. A tady máme denní čas 0, 6 hodin, 12 hodin, 18 hodin, 24 hodin a ještě jednou vyneseno 6, 12, 18, 24. A tady jsou dny pokusu. 0, 15 den, 30 den. A pozor, to, co je strašně důležité, tenhle jedinec, který tady je měřen, je jedinec, který je nevidomý. Ten nevnímá vůbec světlo. Vidíte, že on se mu žádný melatonin netvoří, to jsou ty černé kuličky, a pak mu ten melatonin začne běžet nahoru. Je vysoký, vysoký, a někdy takhle okolo 6. hodiny jde dolů. A za 15 dní si řeknete, no a to je to samý, že jo. Melatonin je nizoučký, netvoří se, pak se začne tvořit, je vysoký, vysoký a klesne. A za 30 dní ten obrázek je zhruba stejný. Netvoří se, netvoří, vysoký a klesne. Ale tady je jedna podivnost. Ta podivnost je, že kdyby to byl rytmus přesně 24-hodinový, tak musí začít stoupat vždycky ten melatonin přesně ve stejnou dobu. Tady, tady, tady. Někdy okolo 18. hodiny. Ale vidíte, že nám ten rytmus ubíhá doprava. A když proložíme těmi začátky té tvorby melatoninu, když proložíme přímku, tak nám vyjde, že perioda tohohle rytmu není přesně 24 hodin, ale že to je 24,3 hodiny. To znamená, že u tohohle nevidomého ten rytmus, že u tohohle nevidomého ten rytmus trvá 24 hodin a 3x 6 minut, to je 18 minut. 24 hodin a 18 minut. Pozor, je to nevidomý, znova zdůrazním. A tady je ten rytmus zakreslen u 7 nevidomých. Tohle udělala poprvé skupina amerických psychiatrů, nějaký Bob Seck a Earl Louis. A není to tak dávno, a je to dávno. Bylo to v roce 1992. A zjistili u těchto 7 nevidomých, že u jednoho byla ta perioda 24,2 hodiny, to znamená 24 hodin a 12 minut. A u tohohle posledního, když takhle proložili zase tu přímku, vidíte, jak ta přímka utíká doprava, tak byla dokonce 24,9 hodiny, 24 hodin a 54 minut. Čili u tohohle nevidomého v podstatě byl téměř 25 hodinový den, čili poměrně dlouhý. Proto ten rytmus se nazývá cirkadiální, že je přibližně 24-hodinový. Ne přesně 24-hodinový, ale pozor, šlo o nevidomého. A my tady vidíme ještě jednu věc. My vidíme, že ten nevidomý, jak takhle má ty rytmy, že ty rytmy volně běží časem.
Oni nejsou ničím synchronizovány. A když se podíváte, to, kdy je ten melatonin vysoký, to je vždycky subjektivní noc. Jak má někdo vysoký melatonin, tak se mu chce spát a taky spí. A je to jeho subjektivní noc. Ale ta jeho subjektivní noc na začátku pokusu byla někdy od 18 hodin do 6 do rána. Tak jako běžně tu subjektivní noc máme. Podívejte se, jak to bylo za těch 30 dní. Za těch 30 dní už ta subjektivní noc byla od 3 hodin ráno do někdy do 2 hodin odpoledne. A jistě si umíte představit, že za chvíli by ta subjektivní noc byla v době, kdy ostatní mají den. To je skutečně velký problém skutečně nevědomých lidí, kteří nevnímají světlo, že mohou si se takhle přetáčet, volně běží časem a mohou mít den, kdy ostatní mají noc a noc, kdy ostatní mají den a pak zase si to srovnají. Určitě je to vidět na prospěchu ve škole. Velice jsme to diskutovali s učiteli ve slepecké škole na Maltéském náměstí a myslím, že potom pochopili, jak se mají k těm žákům chovat, že nemají hubovat, když zrovna spíjí na lavicích, protože zrovna je třeba zkoušej nebo jim něco vykládají v době, kdy mají subjektivní noc. Že? To se potom těžko poslouchá. Takže já už jsem zavedla ten pojem subjektivní noc. Tak jak bych charakterizovala tu subjektivní noc, samozřejmě tím nejvíce laickým způsobem. Tak když je večer, tak ospalost vzrůstá, tak to všichni můžeme o tom říct svoje. Že? Vzrůstá také melatonin. To jste viděli, jak vzrůstá melatonin. To skutečně jde v ruku v ruce. A začíná klesat tělesná teplota. Ono je to dáno trošičku tím, že ten melatonin, kromě jiných vlastností, roztahuje cévky na končetinách. Jak roztahuje cévky na končetinách, tak tam začne proudit více krve. Jak tam začne proudit více krve, tak ty nohy se stávají teplými. A když se stávají teplými, tak to teplo uniká do okolí a my vnitřně chladneme. Proto tohle jde dohromady, ten spánek, melatonin a ta tělesná teplota. A co se děje před ránem? Před ránem ten melatonin klesá, naše tělesná teplota zase vzrůstá a ještě něco před ránem vzrůstá. Mnoho věcí vzrůstá před ránem, ale jeden hormon, který je strašně důležitý a je to hormon kortizol. To je hormon nadledvinek, který nás připravuje na to, třeba když jsme v nějaké stresové situaci, abychom okamžitě zareagovali. Třeba utekli, když na nás zaštěká nějaká strašná doga, nebo naopak, nedej bože, zůstali přimrazeni stát, což je to nejhorší, co můžeme udělat. Ale před ránem, ten kortizol je v noci hrozně nizoučký, my ho taky vůbec nepotřebujeme, ale před ránem už nás začíná připravovat na to, na ty těžkosti dne a začíná jít nahoru. Já tady mám dole otázku, jestli se shodne vždy subjektivní noc ze skutečnou nocí. Tak teď už mi můžete rovnou říct neschodné. U těch nevidomých 100% ne. Když byste se potom chtěli zeptat, může se to stát i u normálních jedinců, ale to teď nebudeme probírat. A já bych teď jenom řekla toto. Normálně, my jsme samozřejmě, my žijeme v periodickém prostředí. My žijeme ve 24-hodinovém dnu, který je dán otáčením země okolo své osy. My žijeme v režimu světlo-tma, světlo-tma, světlo-tma. A právě je to tenhle silný synchronizátor, to světlo, které nás synchronizuje k tomu 24-hodinovému dnu. Představme si, co ta synchronizace vlastně je. Představte si, že někdo z nás má třeba periodu 24,2 hodiny, někdo z nás má třeba periodu 24,5 hodiny a někdo bude mít jenom třeba 23,8 hodiny. Čili to bude takový skřivánek, ten bude mít tendenci se předbíhat. A to světlo vlastně nás zesynchronizuje tak, že tady to, naše vnitřní perioda je stržena tou vnější periodou toho slunečného dne a přesně potom má taky periodu 24 hodin. Jak ono se to děje, to si za chviličku řekneme, ale když má někdo tu periodu delší než 24 hodin, to jsou teda sovy. Čím delší perioda, tím větší sova, tím jako více jako večerní typ, tak tam musí nutně denně dojít k předběhnutí. To je jako
těch vnitřních hodin. To je jako, když někdo měl ještě dříve nějaký hodinky, které se předbíhaly, spožďovaly, každý měl dobře zjištěno, jestli se mu předbíhají, spožďují a nešel spát, tak si je znova nastavoval o 5 minut dopředu, o 5 minut dozadu. A to se vlastně děje s těmi našimi vnitřními hodinami. Většinou potřebujeme to předběhnutí, protože většinou máme tu periodu delší než 24 hodin. Když má periodu někdo kratší než 24 hodin, tak má tendenci se předbíhat. Když má tendenci se předbíhat, tak potřebuje denně zpozdit. A skutečně to také to světlo udělá. Řekneme si za chviličku, jak toto světlo dělá. A jenom teď, já už jsem to tady nakousla, jaká je vnitřní perioda člověka. Tak my už jsme viděli, teda tohle, to jsem ještě neříkala, že u vidících se tak bere, že průměrná perioda je 24,2 hodiny, čili 24 hodin 12 minut. Takhle by průměrně člověk s takovouhle periodou běžel, kdyby byl v neperiodickém prostředí, třeba ve stálé tmě, ve stálém šeru a tak dále. To rozmezí je poměrně velké, od 23,5 do 24,6 hodin. To znamená, že můžeme mít tady mezi sebou cokoliv, skřivánky, sovy, extrémní skřivánky, extrémní sovy a tak dále. Já musím říct, že spíš věřím té průměrné periodě u nevidomých. Ta je 24,5 hodiny, ta je o něco delší, protože ty nevidomí jsou jediní, kteří jejich biologické hodiny nejsou ovlivněny světelnou historií, protože žádné světlo nikdy nepoznali. A rozmezí u těch nevidomých je 24,1 až těch 24,9. Vy jste viděli, že jsem vám ukazovala, že ten jeden byl až 24,9, ty jeden byl 24,2. Tak tohle je to rozmezí. A teď, jak dochází k té synchronizaci. Nemusíte o tom přemýšlet. Ono vás to sluníčko samo zesynchronizuje k těm 24 hodinám. Ale přeci jen byste měli vědět, jak k tomu dochází, protože to můžete použít. Vy potřebujete většinou to světlo ranní, protože světlo ve druhé polovině noci a z rána způsobuje předběhnutí fáze rytmu. A protože tak 90-95% lidí má periodu delší než 24 hodin, čili musí se jim ty jejich biologické hodiny, které řídí ty rytmy, o něco málo předběhnout. Čili pro člověka je naprosto kruciální světlo okolo úsvitu, to ranní světlo, aby bylo dostatečně silné. Máme ovšem mezi námi také skřivánky, kteří mají periodu kratší než 24 hodin. A ty potřebují denně zase zpozdit. Třeba když bude někdo mít periodu 23,8, tak musí o těch 0,2 hodiny, čili o 12 minut se zase zpozdit. A to dělá světlo z večera. To je světlo za soumraku, tady je to světlo za úsvitu. Pro většinu lidí je daleko důležitější světlo za úsvitu, pro někoho ale výjimečně může být důležité světlo za soumraku. Já vždycky se ptám, jestli je tady někdo, kdo je skutečně ranní typ, že hrozně brzo ráno vstává a to tak, že stále i v sobotu, v neděli. Máme tady takové? Většinou bývá, aspoň nějaký takový 2, 3, 4... 7 ráno, no tak to úplný skřivánek nejste teda, ale minimálně, že se budíte i v sobotu, v neděli, tak to je dobře, že jo. Protože nám, když se hlásili do prosím? Co je tady jako hrozně dobré ráno? 5., 6? No tak 5., 6, 4. třeba. Ve 4. Tak to jste teda skřivánek, já vám za chvíli ukážu, jak někdo měřil na skřivánku, jo. Abyste věděla, co to znamená být skřivánek. Ale většinou skutečně lidi potřebují to ranní osvětlení, protože to ranní osvětlení způsobuje předběhnutí, protože většinou lidi mají tendenci se zpožďovat. A ještě důležitá věc, světlo během subjektivního dne nic nedělá, nemění fáze rytmu. To by bylo taky podivné, kdybychom třeba vyšli v 10 hodin, ve 12 hodin, ve 14 hodin na sluníčko a najednou by nás světlo zpozdilo, předběhlo, tak to ne. My jsme citliví na světlo jenom v době subjektivní noci. V první polovině subjektivní noci nás světlo zpožďuje, v druhé polovině subjektivní noci nám světlo předbíhá ty hodiny, ale pozor, polovina naší subjektivní noci je okolo 3 hodiny ráno.
Ale skutečně nemusíte na tohle myslet, jenom musíte myslet na to, že světlo vnější je skutečně důležité a speciálně po ránu. Ale v jednom okamžiku vám to pomůže, když tohle budete vědět. Když poletíte přes hodně časových pásem, třeba na západ, třeba odsud poletíte do New Yorku. Když poletíte odsud do New Yorku, tak tam je ten čas jako pozdější než u nás. Že jo? To letadlo dosedne třeba vašeho vnitřního času třeba ve 20 hodin a v New Yorku budou mít teprve 2 hodiny odpoledne. A čili budete vědět, že bude dobré, když se budete dlouho vystavovat ještě sluníčku, nepůjdete hned na kutě, protože to světlo vás bude zpožďovat. Když naopak poletíte obráceně třeba z New Yorku do Prahy, tak tady bude o těch 6 hodin už více. Čili vy budete potřebovat, aby se vám ty vnitřní hodiny rychle předběhly a budete potřebovat se osvětlovat v druhé části své původní noci. Takže je to fajn vědět, když lítáte často letadlem, jak vlastně se máte řídit. A teď já vám ukážu jenom velice rychle, jak může vypadat takové zpožďování, předbíhání, pardon, že vám tohle teď ukážu na potkanovi a ne na člověku. Ukážu vám to právě, protože už jsem o tom mluvila, na rytmu v melatoninu. Nebudu vám vykládat k tomu žádnou chemii, ale přeci jen jednu. Tady mám nějakou biologicky aktivní látku, nějaký neuropřenašeč serotonin. Z toho se ten melatonin v organismu tvoří, v té šišince. A k tomu, aby se tvořil, tak potřebuje tenhle serotonin být naacetylován. To se vypadá nobl, že je to naacetylován, ale když si představíte kyselinu octovou, tak CH3COOH, tak CH3CO, to je ten acetyl, že jo? Tak to se tam musí, tohle CH3CO, to se tam musí vnést. Když se podíváte tady na rytmus tvorby toho melatoninu, právě na aktivitu tohohle enzymu, tý N-acetyltransferázy, a představíte si, že tohle je denní tma. To byly potkaní, kteří byli chováni na režimu 12 hodin světlo, 12 hodin tmy a tma byla od 18 do 6 do rána, každý den. Podívejte se, co třeba, jak vzrůstala ta aktivita toho enzymu N-acetyltransferázy a vlastně ta tvorba melatoninu. Ta vlastně žádná nebyla a byla stonásobně vyšší a před ránem, ještě před tím rozsvícením tady, klesla dolů. Čili to je takový úžasný rytmus, že to nemůže člověk u toho splést, kdy jde ta aktivita nahoru a kdy jde dolů. Teď se podívejte na tu tvorbu melatoninu, znova říkám, upotkana. Co s tím udělalo? Udělala 1 minuta světla. Tak tohle je ta tvorba u normálních kontrolních potkanů. Sledujete ty tmavé kroužky. A tady jsme aplikovali 1 minutu světla ve 21 hodin večer. Ono, ta aktivita v podstatě poklesla, zpozdila se ten nástup, podívejte se, zpozdil se o zhruba 2 hodiny. Ten ranní pokles je jenom málo. Teď ty potkaní už byly dál chováni ve tmě. A následující den, podívejte se, proti těm kontrolním tmavé kroužky se ten i večerní vzestup, i ranní pokles se už zpozdili asi o 1,5 hodiny. Čili jako to jsou ty prázdné kroužky. Čili tady ta pouhá 1 minuta světla ve večerních hodinách, člověk potřebuje o trochu delší dobu, se zpozdil ten rytmus a ty biologické hodiny o 1,5 hodiny. To jsou úplné zázraky. Trvalo, čili to večerní světlo skutečně zpožďuje primárně tu večerní složku, ale už následující den je zpožděna i večerní složka, i ranní složka. Co udělá to ranní světlo? Tady opět kontrolní potkani byli osvětleni ve 3 hodiny ráno. Ta tvorba melatoninu okamžitě klesla a následující den. Podívejte se, jak proti těm kontrolním potkanům, o kolik se předběhlo ten ranní pokles, o 2,5 hodiny. Ten večerní ještě nic neudělal, ale teprve za 4 dny se začal taky předbíhat, že potom byl takhle. On totiž, ty biologické hodiny jsou relativně komplexní a tím vás nechci zatěžovat. Ale tady to ukazuje jednu věc, že to večerní světlo skutečně zpožďuje
A to zpožďování poměrně je jednoduché. Do jednoho dne je ten rytmus krásně zpožděný, ale primárně to působí na večerní složku. A to ranní světlo skutečně způsobuje předbíhání. Primárně působí na tu ranní složku, po čase se taky předběhne ta složka večerní. A když se na to podíváte, tak si řeknete, no jo, a co udělá ale světlo, když se den dlouží? My teď se nám den dlouží, čeho všichni jsme strašně rádi, bude za chvíli, už byla rovnodennost a za chvíli bude nejdelší den v roce, čo v červnu. Tak se podíváme, co to může udělat, co s tím může udělat ten červen. Protože představte si, že vlastně světlo bude působit dlouho do večera a světlo bude působit brzo z rána. A tak to světlo z večera bude tady zpožďovat tu večerní složku. Světlo z rána bude způsobovat předbíhání té ranní složky. Tak si můžeme představit, že ta tvorba toho melatoninu bude úplně jiná v letě a úplně jiná v zimě. A to taky skutečně je. Tohle je tvorba melatoninu v letě. To je v červnu a ta noc je krátká, 8-hodinová. A tohle je tvorba toho melatoninu v zimě. A to je den krátký a noc je 16-hodinová. A tady ji máme. A vidíte, jak ta délka toho signálu je krátká v letě, dlouhá v zimě. A to vlastně v přírodě dává všem živočichům signál, den se dlouží, den se krátí, zařiď se podle toho. My už to nepotřebujeme, tenhle signál tolik, protože my žijeme pod střechou, my žijeme pořád v podstatě ten den 16 hodin světla, 8 hodin s tmy. Já myslím, že se to hrozně změnilo po té, co se zavedla elektřina. Ale zvířata v přírodě to potřebují. Oni potřebují vědět, kdy mají rodit mláďata do optimální doby, kdy je hodně potravy, kdy je dlouhý den a tak dále. Je to podle doby březosti, že jo? Protože zvířata, které mají krátkou dobu březosti, takový králíčkové, ty jako rodějí, když se jim ten signál začíná zkracovat a blíží se jaro, že jo? A zvířata, která mají, taky zabřezávají v té době, že jo? A zvířata, která mají dlouhou dobu březosti, třeba takový jelen, kdy jelen dří a kdy laň teda je oplodněna? No koncem září, protože den se dlouží, ten melatoninový signál se dlouží a to dává zase tomu jelenovi zprávu, že teď musí být reprodukčně aktivní a musí tu laň oplodnit, protože ta březost trvá přes celou zimu a do jara se zase rodí ty malí kolouškové, nebo pardon, to budou asi spíš malí jelínci. Takže jako to je současně, jsou ty rytmy ovlivňované světlem a současně jsou ovlivňovány délkou dne. Tak a teďkon si tohle přeskočíme a teď si řekneme, kde jsou ty hodiny. To není moc hezký obrázek, ta ten se omlouvám, ale je to horizontální řez mozku tady lidského. Tady máme ty oči a oči, lépe řečeno ze sítnice, jdou optické nervy, které vedou zprávu o osvětlení po té samé straně mozku, anebo přejdou na druhou stranu mozku a vedou na druhou stranu mozku. Vždycky vedou do zrakové kůry, kde se tvoří obraz. Tady, kde se kříží ty optické nervy, tak tomu se říká optické chiasma. A blízko toho optického chiasmatu jsou dva malé zhluky nervových buněk v mozku, takzvaných teda neurónů, a to jsou ty biologické hodiny. Já je tady ukážu ještě na jednom obrázku, který sice je zase spotkaný, ale není příliš moc hezký. Tady ten mozek se hřzal vertikálně, takhle od nosu dolů. A tady máme to optické chiasma OC značeno jako takový něžný lísteček. Tady je třetí mozková komora. A po obou stranách té třetí mozkové komory jsou takové maličké kuličky. Já to tady mám označeno jako SCN, to je z anglického super
suprachiasmatic nuclei, SCN. A tohle jsou biologické hodiny. Biologické hodiny v mozku, v části mozku nazvané hypotalamus. A ty vlastně vnucují celému organismu tu zhruba 24-hodinovou rytmicitu, ačkoliv ví Bůh, že jsou vlastně strašně maličké, protože tady jde o 10 000 buněk a v mozku jsou miliardy buněk. Ale přesto takovýhle malý orgánek může teda ovlivňovat ten organismus, že je rytmický a má tu zhruba 24-hodinovou rytmicitu. Ještě si dovolím ukázat jednu takovou zajímavost, kterou rozhodně nepotřebujete k tomu, abyste jako věděli, jak spát. Ale mně se zdá hrozně zajímavá, protože teď, co je vlastně vlastností, proč vlastně ten organismus jako má ty 24-hodinové rytmy? A můžete se zeptat, tak je to vlastností té každé jedné buňky, nervové buňky v těch biologických hodinách mozku, anebo je ten rytmický výstup vlastností celé sítě těch buněk. Ono je to ve skutečnosti v oboje, ale ukázalo se, že každá z těch buněk je rytmická. Když se ty biologické hodiny rozbijou na jednotlivé buňky a když je ten experimentátor velice zkušený a je schopný snímat elektrické vzruchy z každé buňky jako takové, tak je schopný naměřit překrásné rytmy. Podívejte se, tady jsou ta frekvence vzruchu a tady to je jeden den normálně někde v roztoku, že jo? Druhý den 24 hodin, 48 hodin, 72 hodin. První den, druhý den, třetí den. Ta jednotlivá buňka, každá osciluje nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů. Tady to máte vykresleno pro ten prostřední. Tady máte ten bod C, kdy je hodně těch vzruchů. Tady máte bod D, kdy je taky hodně vzruchů. Tady to vyhasíná už bod E a tak dále. Čili v zásadě každá buňka nervová v těch suprachiasmatických jádrech osciluje. Čili je oscilátorem a je vlastně hodinama. Ale já za chviličku dojdu k tomu, že v každém orgánu a každá buňka pravděpodobně je oscilátor. Ale tím vás teď nechci zatěžovat. Ještě vám ukážu jeden obrázek, na který jsem pyšná. Když už lidé věděli, že ty biologické hodiny jsou v suprachiasmatickém jádru, tak bylo možno se podívat, co se v tom suprachiasmatickém jádru vlastně děje. Už jsme to viděli tady na těch buňkách, že ty buňky v tom suprachiasmatickém jádru oscilují s tou periodou zhruba 24 hodin, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Ale ono, když se podívá, můžeme se podívat ještě na něco, jak to suprachiasmatické jádro reaguje právě na délku dne. My jsme jako první měřili, jak jeden právě gen, nějaký okamžitý raný gen, není podstatné, se zapíná a vypíná v závislosti na délce dne. A měli jsme zase potkany, to stěží bychom dělali u člověka, že jo, na režimu světlo, tma 16 hodin světla a jenom 8 hodin tmy, podívejte, ta krátká tma. A to jsou tyhle kroužky. A nebo byli na režimu světlo, tma, light, dark, 8 hodin světla, 16 hodin tmy, podívejte se na tu dlouhou tmu. To jsou ty čtverečky. A vidíte, že to zapínání a vypínání těch genů bylo velice různé, pokud byla krátká noc nebo pokud byla dlouhá noc. A docházíme k tomu, že ty biologické hodiny jako takové, že v podstatě nedávají jenom denní program organismu. Teď se zapne tohle, teď se zapne tohle, teď se zapne tohle, teď se zapne tohle, vypne se tohle a tak. Ale že taky jsou kalendář pro ten organismus, protože ty biologické hodiny jsou sami modulovány délkou dne. Tak a teďkon se podíváme ještě na to, tohle vůbec nečtěte, protože to bych vás jenom znervózňovala. Ale podstatné je, že v roce 1996 byl objeven první hodinový gen, což možná, že vás neudiví, že to byl gen clock, že z anglického hodiny, pak byly objeveny ještě další. To jsou hodinové geny savců, nebudu vám vyprávět teď ten molekulově biologický mechanismus. Ale ty proteinové produkty všech těchto genů kontrolují potom
stovky a stovky genů takzvaně po proudu. A vlastně, jestli se vyjádřej, nevyjádřej, vyjádřej se teď, vyjádřej se později, zapnou se, vypnou se a tak dále. A to je podstata té rytmicity. A když se podíváte třeba jenom na ty hodinové geny, na některé z těch hodinových genů, třeba přímo v těch suprachiasmatických jádrech. Tohle bylo uděláno u myšky. Ta myška původně byla na režimu tma, světlo a potom už byla jenom v šeru. A vidíte, jak se ty čtyři geny, o které tady jde hodinový, zaply se a tak dále. A tohle jsou jejich proteinové produkty, už to se tam muselo přeložit, taky jdou nahoru, jdou dolů, ty jsou trošičku spoštěné. Ale tady je taky zase jiný hodinový gen a ten jde úplně v protifázi, ale taky rytmicky. Na dolů, nahoru, dolů, nahoru. Ten je úplně v protifázi. To je vlastně ty hodinové geny, ale nejen ty hodinové geny. Stovky a stovky dalších genů takhle rytmicky se zapínají a vypínají. A když lidi už věděli, jaké jsou ty hodinové geny, když už byli schopni je izolovat, když byli schopni se podívat, co vlastně jako se zapíná, vypíná a tak dále, tak si řekli, máme vlastně to v genech, že jsme skřivánci nebo sovy. My tomu říkáme chronotypy, to je z řeckého chronos čas. Tak jaké jsme chronotypy? My říkáme skřivánci a sovy. Slyšela jsem, že v nějaké národy to vyjadřují méně poeticky, protože říkají slepice a netopíři, ale my říkáme zaplať pánbu skřivánci sovy. Ale taky můžeme říkat ranní nebo večerní typ. Já už jsem říkala, že většina z nás je večerní typ, někdo je až moc večerní typ. Ale máme to v genech nebo to nemáme v genech? A první, kdo se podíval, jestli to máme v genech, byla skupina nějakého lvy ptáčka, což se ve skutečnosti to bychom mohli mít radost, že tak šikovný člověk a Čech, že jo? Ale on je Američan, ale dědeček přišel do Ameriky a tenhle lvy ptáček už vůbec neumí ani slovo česky. A ten na tom hodně pracoval a ten si našel rodinu. Já i tady mám označenou FASPS, nebudu říkat proč. Ten si našel rodinu, která byla doslova a dopísmene skřivánčí. Tam měla, jediný, kdo si nechal změřit periodu z té rodiny, byla babička, 23,3 hodiny. To je fantasticky krátká perioda. A on měřil u této rodiny, měřil, kdy u kontrolních Američanů začíná spánek po 23. hodině. Kdy u téhle rodiny v půl osmé večer. Konec spánku. Normálně Američan stává ve 7:45. Tyhle stávaly už okolo 4. hodiny, tak to by byl asi váš případ. Čo? A tady máme právě ten spánek pomalý, spánek REM a tak dále. Není důležité. Začátek melatoninu, to je začátek subjektivní noci. Podívejte, normálně to začínalo asi okolo 9:30, 21:21. Ale u téhle rodiny 17:31. To se vůbec nedivíme, že chodili spát se slepicemi, protože podívejte, kdy jim šel nahoru melatonin. A i to teplotní minimum měli strašně předběhnuté. Tady bylo to teplotní minimum ve 3:35, šel, tak trochu později než u nás. A tady u nich to bylo dokonce před normální půlnoci 23:22. Celé to bylo posunuté, předběhnuté o 3,5 až 4 hodiny. A ten ptáček se skupinou našli, že to je proto, že jeden z těch hodinových genů má jednu jedinou bodovou změnu a díky té bodové změně, že to celé probíhá jako daleko rychleji, že ta perioda je takhle krátká. Ale tak si řeknete, aha, tak teď už to víme. Ale nevíme, protože těch genů hodinových je 9. A ty hodinové geny, ty mohou tvořit různé kombinace. Může být změna v jedno, může být změna ve dvou, může být změna ve třech. To je v zásadě, právě proto nám to dává tak širokou škálu toho, kde se pohybujeme, jak se pohybujeme od těch skřivánků do těch sov. Když už, ještě se teď vrátím k tomu světlu, protože musím vám vysvětlit něco ještě k té synchronizaci. My teda jsme se všichni učili ve škole, že k tomu, abychom viděli, potřebujeme světločivé buňky v sítnici.
A ty, že jsou tyčinky a čípky, a možná, že si někdo vzpomene, že tyčinkami vidíme za šera a čípky vidíme za, během dne za světla. A ten, to barvivo, ten fotopigment pro ty tyčinky je rodopsín a potom jsou pro ty čípky jsou barevné fotopigmenty, a to tak, že modrý, zelený, červený. A potom ta informace o světle je vedená optickými nervy, to už jsme viděli, do té zrakové kůry, tam se tvoří obraz. No a teď si představte, že někteří lidé, kteří skutečně neviděli a nevnímali světlo, přesto byli synchronizováni s 24-hodinovým dnem. Jak to bylo? Jak je to možné? Tak potom se připravili myšky, které neměly tyčinky a neměly čípky v sítnici. To se dá geneticky taková ošklivá věc udělat. A přesto tyhle myšky také byly ještě synchronizovatelné. A tak logicky zhruba před 10 lety se objevilo, že máme v té sítnici ještě úplně jiné buňky světločivé, než teda ty tyčinky a čípky. To jsou nějaké světločivé gangliové buňky, které jako barvivo mají melanopsín. Není to melatonin, je to melanopsín. A ta informace z těchto buněk jde potom přímo takovým traktem, já ho tady mám označený RHT, ale to si nějak nevšímejte, jde přímo do biologických hodin v mozku, do toho SCN, a tam vlastně informuje ty biologické hodiny o tom osvětlení. Čili je to úplně jiná dráha než dráha pro vidění. Jsou to dvě různé dráhy. Tady ta informace o tom světle jde přes tyhle buňky ještě do jiných míst mozku a evidentně ovlivňuje naši náladu, proto máme lepší náladu, když je hezké počasí, svítí sluníčko, ovlivňuje také náš imunitní systém. A když se ještě podíváme, tak se podívejte na to, jak jsme citliví na tu kterou vlnovou délku. Tak říkala jsem, že ty čípky máme citlivé na modré, zelené a červené světlo a kombinacema se potom samozřejmě z toho tvoří žluté světlo a fialové světlo a tak fialové ne. Tak a teď ty světločivé buňky, které mají ten melanopsín, tak ty jsou maximálně citlivé na modré. A to jsou ty buňky, které v podstatě hlavně synchronizují. Ale ty naše hodiny k 24-hodinovému dnu. Ale nejen. Protože ve skutečnosti ten systém celý je redundantní. Jenom když vyřadíme i všechny ty tři druhy světločivých buněk, i ty tyčinky, i ty čípky, i ty zvláštní gangliové buňky s melanopsinem, tak potom už žádné teda synchronizace nedochází. Ale protože ty gangliové buňky s melanopsinem jsou citlivé speciálně na to modré světlo, tak hlavně to modré světlo může ty naše hodiny posouvat a může nám škodit. A teď máme se toho modrého světla bát? No to bychom teda rozhodně neměli, ale záleží na kterou, ve které době. Protože to modré světlo, to nám po ránu pomáhá, abychom se zesynchronizovali k 24-hodinovému dnu. To modré světlo je strašně důležité k tomu, abychom byli psychicky skutečně aktivní, aby nám to myslelo, abychom si dobře pamatovali, aby se nám dobře učilo a tak dále. Snižuje pozornost. Čili během dne je to modré světlo prima a nejlepší je, když je toho modrého světla je samozřejmě hodně v přirozeném světle a nejlepší je, když to modré světlo je taky přítomno intenzivně po obědě, kdy my začínáme být ospalí a někomu padá hlava a začíná být málo výkonný, tak dobře osvětlená místnost tomu může zabránit. Ale teď se podívejte, co to světlo večer. Tak to světlo, modré světlo večer snižuje ospalost, to bude z toho každý nadšený, že jo? Zvyšuje pozornost, výkonnost, paměť. Takže když někdo si sedne před obrazovku třeba večer s nějakým LED zdrojem, s modrým světlem a teď si říká, bože, já jsem chytrej, to mi to jde, třeba něco píše nebo počítá nebo cokoliv a teď je strašně spokojený. Jenomže to modré světlo večer může ty hodiny spožďovat. My jsme viděli, jak to světlo může spožďovat ty rytmy, že? To znamená ty hodiny, které je řídí. To znamená, že to modré světlo může spožďovat
i nárůst ospalosti, i tu dobu, kdy vám, by vám ty vaše biologické hodiny řekly a tak šup, teď už potřebuju spát. Ono, vy si lehnete potom třeba na lůžko a nebudete moc usnout, protože sice vám to báječně všechno šlo, hodně vám to myslelo, ale to večerní světlo vás spozdilo, vám spozdilo ty biologické hodiny. Čili modrého světla se nebát, je strašně potřebné, ale před spaním už užívat jenom teplé žluté světlo. V tom je velký rozdíl proti tomu, jak to bylo dříve, protože než bylo to elektrické osvětlení, lidi používali svíčky, lidi používali louče, lidi používali teplé žluté světlo plamene. Že? A to je úplně něco jiného, než to tvrdé modré světlo, kterému my jsme teď všichni vystavení. Tak a teď přejdu na něco, co je v podstatě asi vůbec nejdůležitější. Když už lidi znali ty jednotlivé hodinové geny a byli schopni měřit, jak se ten gen zapne, jak se vypne, jak se zase zapne, jak se vypne a tak dále, tak zjistili k svému úžasu, že ty hodiny máme v játrech, plících, ledvinách, srdci, v pankreasu, v podstatě ve všech periferních orgánech, i v ostatních části třeba mozku a nejen v těch suprachiasmatických jádrech, které tady mám nahoře. Tak si řeknete, no dobře, tak proč si hodně pořád povídáme o těchto hodinách v mozku, když ty hodiny jsou vlastně všude a asi jsou v každé buňce. To proto, že jenom v tom suprachiasmatickém jádru v mozku jsou ty hodiny skutečně strašně silné. Protože každá ta buňka tam sice je oscilátor a osciluje s trošičku jinou periodou, ale ty buňky se tam domlouvají, ty spolu komunikují a nakonec ten jejich výstup je hrozně silný a jednotný. To jsou úplně svatoplukovy pruty, prostě ty spolu držej dohromady. Zatímco tady v těch jednotlivých orgánech, tam ty buňky taky oscilují, ale nebaví se mezi sebou. To znamená, když nejsou řízeny od někud ze zhora nebo koordinovány ze zhora, tak se rozejdou a za chvíli třeba ty rytmy v játrech nebo v plících nebo v ledvinách nebo v srdíčku vymizí. Zatímco když to suprachiasmatické jádro, ten kousek mozku, který ho obsahuje, bude vně organismu, v nějakém živném roztoku, tak ty rytmy poběžejí. Týden, 14 dní, 3 týdny, 4 týdny. A tady se velice rychle ztratí. A jak jsou teda ty jednotlivé orgány koordinovány nebo řízeny, jak je ten celý časový systém, že vlastně chápete už, že to je celé provázané, že hodiny máme v mozku a potom, že to je provázané až do nejposlednější buňky kteréhokoliv orgánu. Tak jak je ten časový systém celý koordinován nebo řízen? Tak ten časový, ta SCN, to je synchronizováno převážně světlem. To už jsme si říkali, že tam to světlo je naprosto, naprosto nejpodstatnější. Jak je teda synchronizovaná ta periférie? Protože těžko si představím, že zrovna játra mám osvětlený nebo slezinu, že jo? Tak to asi světlem nebude. Jak teda ta periférie? Tak jednak z toho suprachiasmatického jádra. A to tak, že nervovými spoji, protože samozřejmě nervy řídí naši činnost, nebo biologicky aktivními látkami, jako jsou třeba hormony, zrovna ten kortizol, a nebo rytmy řízenými přímo z toho suprachiasmatického jádra, což může být rytmus příjmu potravy, ten řídí bezpečně třeba rytmy v játrech, rytmus v tělesné teplotě. To byste nevěřili, že skutečně může tak malý rozdíl teploty, jako třeba 0,5 stupně Celsia, řídit případně i rytmy v nějakých periferních orgánech, v hormonu, v kortizolu, že ten má obrovský rytmus. A rytmus spánku a bdění, k tomu ještě dojdu. To je strašně důležitý rytmus, který zpětně je řízen se suprachiasmatického jádra, ale zpětně může ovlivňovat celý časový systém. To, kdy spíme, to je hrozně důležité. Tak a ještě, my máme ty naše geny v těch různých jednotlivých orgánech jsou hojně exprimovány neboli zapínány a vypínány rytmicky. Vždycky jsou to ty geny hodinové. Buněčné dělení je strašně pod kontrolou těch biologických hodin. To apoptoza, to je ošklivé,
ošklivé slovo, ale je to programovaná buněčná smrt, z toho jde hrůza, že jo. Tak geny pro apoptózu. Geny specifické pro ten který orgán. Třeba pro játra jsou specifické geny pro právě pro metabolismus, tak ty jsou všechny rytmické. A co tam teda dělá to suprachiasmatické jádro? To suprachiasmatické jádro je určitým dirigentem orchestru, protože všechny ty orgány jako normálně hráči na jednotlivé nástroje umí hrát. Jenomže je důležité, aby přišel dirigent a řekl, teď hraješ ty, teď stopni, teď hraješ ty, teď hrajeme všichni, teď hrajeme silně, teď hrajeme slabě. Protože chce to toho dirigenta a tím dirigentem je právě to suprachiasmatické jádro. Ten cirkadiánní neboli časový systém, ten je provázán s mnoha dalšími systémy. Já tady mám jenom sdělením buněk, strašně souvisí s onkologickým onemocněním, s metabolismem, s metabolickými onemocněními, s kardiovaskulárním systémem, gastrointestinálním systémem. To myslím, že vám nemusím povídat, že každému ten gastrointestinální systém může skutečně rytmicky odpovídat, že mám, všichni víme, že jo, kdy třeba kdo má jakou pravidelnou stolici nebo tak s imunitním systémem, se spánkem. Ten spánek se nám tady znova objevuje strašně důležité. A já tady tímhle už nebudu moc mluvit, ale teď se dostávám opět k tomu, že to řízení toho spánku je cirkadiánní a homeostatické. Protože ty cirkadiánní hodiny, ty konsolidují tu dobu bdělosti převážně. A taky řídí skutečně třeba ten REM spánek. Večer narůstá cirkadiánní tlak na spánek, protože ty hodiny říkají tak šup spát. Ale v závislosti na době po probuzení večer taky hodně narůstá už ten tlak homeostatický. Prostě protože ten organismus je unaven, já bych vám mohla říkat, jaká látka se tam uvolňuje, zbytečně bych vás motala. Ale během noci, jak se ten spánek prodlužuje, jak se ten mozek zotavuje, tak klesá ten homeostatický tlak, to už jsem říkala, klesá to množství toho non-REM spánku, 3-4 toho nejhlubšího spánku a narůstá ten REM spánek a k ránu se z něho probouzíme. Tohle to vynecháme. Spali méně v letě, když byl ten den dlouhý a museli pracovat na poli a více v zimě, když ty práce přestaly a byla tak dlouhá tma, že jo, a měli jen třeba louče nebo tak. Nejhorší je, že v posledních desetiletích se zkrátila doba spánku o 1,5 hodiny. Je to dáno samozřejmě obecně stylem života, protože každý chce toho utrhnout ze života co nejvíce, chce se dívat co nejvíc na televizi, dívat do počítače a tak dále. Ale je to hlavně dáno tím, že máme to elektrické světlo. Protože jak máme to elektrické světlo, tak samozřejmě to světlo můžeme použít kdykoliv a tak dále. Kratší spánek je jednou z příčin nárůstu hmotnosti a obezity. Tohle se obecně soudí, že proč jako tloustneme, kromě toho, že se málo hýbáme a že hodně jíme, že jo, tak je to ještě ten kratší spánek a proto je mnoho teda nálezů, které proto svědčí. Ale ještě jednu věc řeknu, aniž teda musíte tomu úplně se snažit porozumět, ale on nejen ten kratší spánek, ale spánek v nesprávnou dobu udělá hroznou paseku v časovém systému, protože ten zpětně ovlivňuje ten časový systém. Ty si představte takovýhle ošklivý pokus. U lidí byl udělán. Tak, že lidi byli, spali teda, vždycky nějak spali, bděli, a potom ten spánek byl každý den posunut o 4 hodiny, čili začal o 4 hodiny později. Další den zase o 4 hodiny později. Další den o 4 hodiny později. Dovedete si představit, že za 4 dny vlastně ten spánek byl posunutý do doby, kdy vlastně ten jedinec měl být bdělý, protože byl pořád posouvaný. A ty lidi potom vlastně byli nucený spát v době, kdy měli melatonin nízko a být bdělí v době, kdy měli melatonin vysoko a měli spát. A u takových jedinců potom poklesl počet těch genů, které měly ten rytmus zhruba 24-hodinový, to se dělalo v plazmě, nebude to asi přesné, ale poklesl na 1/6. To rozbouralo úplně ten
časový systém, čili spánek v nesprávnou dobu, to je strašný stres pro organismus. Tak a teďkon, kdy dochází k narušení a desynchronizaci časového systému, tak já už jsem o něčem tady říkala, potrava a spánek v nesprávný čas. Když někdo se cpe třeba v noci, místo co by se najet pořádně přes den, nebo když někdo spí v nesprávnou dobu, narušuje časový systém. Nebudu se zmiňovat, tohle to neovlivníme. Nedostatečná synchronizace, když nemáme dostatečně světla během dne a tmu v noci. Když máme světlo stále, to může třeba vést k tomu, že vůbec ten organismus se stane arytmický. Myslím si, že to je třeba způsob, jestli si někdo čet třeba, jak se vyšetřovalo v žalářích, třeba když chtěli lidi dohnat k doznání, tak třeba si chtěli mu pořád nad hlavou žárovku. A toho člověka nenechali spát, to úplně rozloží časový systém. Světlo v nevhodný čas samozřejmě nás může kdykoliv zpozdit, předběhnout. A tohle je něco, co lidi hodně dělají. Časté přelety přes časová pásma, tak jistě si nikdo z nás, kdyby měl náhodou na to peníze, neodpustí dovolenou v Karibiku, že jo? Kdyby mu to někdo zaplatil. Ale kdyby lítal takhle často, to je docela nebezpečné. Představte si, co to znamená. V podstatě to letadlo, vy letíte třeba přes 8 časových pásem, to letadlo dosedne na letišní plochu a je okamžitě v novém čase, protože to letadlo nemá svůj vnitřní čas. Ale člověk má svůj vnitřní čas. Čili ten vnitřní čas člověka pozvolna se musí přizpůsobit tomu novému času. A ukazuje se, a to, jak dlouho to trvá, než se přizpůsobí, jak dlouho má problémy člověk se spánkem, jak dlouho má problémy se zažíváním a tak dále, tomu se říká jet lag. Jet tryskáč, lék, prodleva. Je to vlastně prodleva za tryskáčem. Ten tryskáč, ten jetlag nemá. My ho máme, protože musíme se rychle doběhnout ten nový čas. Ukazuje se, že pravděpodobně nejrychleji dobíhají ten nový čas právě ta suprachiasmatická jádra, protože ty mají přímo informaci o osvětlení a to sluníčko pomůže. Takže třeba za 3-4 dny ty mohou být zesynchronizovány s novým časem. Ale třeba srdci to bude trvat delší dobu, plícím to bude trvat jinou dobu, ledvinám. Čili dochází během toho jetlagu, dochází k desynchronizaci toho časového systému. A to je samozřejmě to je rizikový faktor. Při směném provozu to může být taky rizikový faktor. Obecně při stárnutí. Při stárnutí se ten časový systém slábne a jediná pomoc, aby neslábnul, je pořádně ho synchronizovat. A pořádně synchronizovat znamená intenzivní světlo během dne a tmu v noci. A tady máme ještě důsledky narušení toho časového systému. Tak když někdo je málo synchronizovaný, tak může docházet k tomu volnému běhu. To jsme viděli u těch nevidomých jedinců. Tam může docházet bohužel k volnému běhu. Jediná možnost je, a o tom jsme tady nemluvili, podávat pravidelně melatonin. Jediný, kdy je přirozený volný běh, je u miminka po narození. To ještě nevnímá to světlo a ty hodiny mu běží mu volně časem. A až po čase, po takových 6 týdnech, se začíná ta bdělost koncentrovat do dne a ten spánek do noci. Pak si každá maminka odechne, že už nemusí tolikrát za noc vstávat. Když je ten časový systém narušen, třeba při častých letech přes časová pásma, při směném provozu a tak dále, tak je zvýšené riziko poruch imunitního systému, metabolických, nádorových a kardiovaskulárních. A když říkám zvýšené riziko, nemyslete si, že to třeba 100-násobně vyšší riziko, ale počítá se, že tak 1,4krát vyšší to riziko. Čili je to rizikový faktor, to narušení toho časového systému. Samozřejmě dochází k poruchám spánku, tohle nebudu vysvětlovat. Dochází i k poruchám psychickým, může dojít při malé synchronizaci nebo narušení toho systému. Hlavně k depresím a hlavně dochází k depresím tam, kde toho přirozeného světla je málo a to je v severských krajinách a tam dochází k onemocnění, který tady mám nazváno SAD, z anglického Seasonal Affective Disorder. Je to sezónní porucha, kdy se krátí dny, nastupuje ta dlouhá třeba severská noc, tak potom nastupují také můžou nastoupit těžké deprese a tak dále. Samozřejmě důsledkem narušení časového systému mohou být i poměti
poruchy učení a paměti. Já tady přejdu tady tu desynchronizaci, co to udělá s tím imunitním a metabolickým systémem. Jenom bych ráda zdůraznila, že u toho metabolického systému skutečně může být, dojít k té obezitě a případně k diabetu typu 2 a že překvapivě se mění v důsledku té desynchronizace toho časového systému i složení mikrobioty ve střevě. A i ta potom může ovlivňovat, zda ten jedinec začíná nebo nezačíná být obézní. Ale já teď tady ukážu spíš něco jiného. Já ukážu dva rytmy u normálních jedinců, ale něco na tom chci ukázat. A chci na tom ukázat, co vlastně je teda ten subjektivní čas jedince. Tohle jsme měřili svého času melatonin ve slině u dvou studentů na koleji, kteří spolu sdíleli pokoj. Tady ten student A, to jsou ty kroužky, tak vidíte, že tomu ten melatonin šel nahoru už okolo 20. hodiny, evidentně skřivánek, pak byl vysoký a v 6 hodin ráno už ho měl nízké. Ten student B, to jsou ty čtverečky, ten ještě okolo 24. hodiny měl ten melatonin nízký, pak šel nahoru, byl vysoký ještě ve 8 hodin a až 10 hodin mu klesl. U tohohle studenta B možná nepřekvapí, že ho před 12. hodinou nikdo neviděl na přednáškách, a vy taky jo, že když měl subjektivní noc. Ale ukazuje to dva jedince, kteří mohou být v jiném subjektivním čase. Když by šlo třeba o vztah partnerský, že jo? Tenhle třeba se tady, když má ještě on svůj subjektivní den, se bude chtít bavit s tímhletím, který už má subjektivní noc a ze zlou se potáže. A tenhle ten se probudí, že jo, už bude mít svůj subjektivní den a bude se chtít bavit s tímhletím, který má ještě subjektivní noc. Taky se ze zlou potáže. A lidi si to někdy špatně pletou třeba s city nebo něco takového, že city jsou, nejsou, vyhasínají a tak dále. Ale on je to skutečně jenom otázka tolerance k subjektivnímu času svého partnera. A nemusím ani říkat, že optimální je, když ty dva partneři jsou zesynchronizováni, protože takovýhle 4-hodinový rozdíl, to není žádná legrace. A já už bych teď vlastně přešla k tomu, jaký je předpoklad dobrého zdraví. Já nemůžu dostatečně zdůraznit to udržování pravidelného režimu, protože jenom tak můžu vykonávat činnost v době, kdy je na ní organismus připraven. Když chcete vykonávat činnost nějakou v době, kdy ten organismus na to není připraven ještě, tak je to stresová záležitost. Když někdo třeba před zkouškama si řekne tak a teď to naženu ve 3 hodiny ráno, budík a učím se. Jenomže ve 3 hodiny ráno bude mít ještě vysoký melatonin, nízkou tělesnou teplotu a kortizol bude mít ještě nízoučkej. Ten organismus na to vůbec nebude připraven. To bude strašný stres probudit se na budík ve 3 hodiny ráno. Kdo to kdy dělal, tak ví, že to je hrozný. Takže musí člověk žít skutečně pravidelně. Já myslím, vždycky tohle říkali, já už ani nemůžu říkat naše babičky, ani už pomalu ne naše prababičky, ale to se přece vždycky vědělo, že člověk má žít pravidelným životem, že má dodržovat pravidelnou životosprávu. Já myslím, že dneska se to vůbec nedělá, nedodržuje, ani u malých dětí. No a to, co je hrozně důležité, a to už jsem říkala, mít jasné bílé světlo, pokud možno také nějaké přirozené během dne, zvláště ráno, pro většinu z nás zvláště ráno a tmu v noci. Prostě to je něco, co nás skutečně nejlépe synchronizuje, taky máme přes den potom vyšší psychickou aktivitu a tak dále. Nebýt v pološeru a nemít světlo v noci. A před usínáním a v noci už mít jen to tlumené teplé světlo a ne modré. Tak. A teď, když jsem tohle všechno řekla, tak teď se pojďme vrátit zase k tomu Donu Kichotovi a Sancho Panzovi. Jo? Tak. Ten Don Quixote, to byl takový intelektuál nepraktický, že jo, jak si vzpomínáte. Že jo. A ten tomu Pančovi pořád, jakože Sancho Panzovi pořád říkal, co má dělat. A říkal mu, tvůj spánek budiš umírněný, neboť kdo nevstává ze sluncem, neužije dobře dne. A pamatuj si, Sancho, že píle je matka zdaru. Evidentně byl hodně takový poučný. A teď
všimněte si, tak on už věděl, že by člověk měl stávat se sluncem, samozřejmě to slunce je ten, tím hlavním synchronizátorem. Takže můžeme si říct, že to je možná, že ten Don Quixote věděl, že potřebuje člověk to ranní osvětlení, aby si měl synchronizován svůj časový systém s vnějším dnem. Nicméně zůstává otázka, kdo vlastně z těchto dvou lépe spal. Jestli teda se vyspal lépe Don Quixote nebo Sancho. Protože ten Don Quixote hověl přirozenosti, spal první spánek, ale druhému spánku se již neodal. To jsme viděli z předchozího. Sa pravý opak Sancha Panzi, protože u něho trval spánek první od večera do rána, co svědčilo o jeho dobrém tělesném složení a o tom, že nemýval velkých starostí. Ten neuvažoval, jestli spí první spánek nebo druhý spánek, protože prostě spal a probudil se ráno, když byl vyspalý. Zatímco ten Don Quixote pravděpodobně se probouzil vždycky už rovnou s tím úsvitem. Takže mám intenzivní pocit, že asi lépe na tom byl ten Sancho Panza, protože nemýval velkých starostí, on si je nedělal. On nebyl zřejmě velký intelektuál a to, co je vůbec nejdůležitější, abyste dobře spali, nemějte starosti. Protože ty starosti, to je snad to nejdůležitější. Takže jo, takže děkuji za pozornost. Můžete se ptát na cokoliv, jako žádný dotaz nikdy není ani dostatečně chytrý, ani dostatečně hloupý. Každý dotaz je dobrý. Jestli máte vysvětlení pro případ klasický, pocit ospalosti, obrovské únavy, a člověk lehne a neusne, nemůže usnout. Ano, no to je asi... to je asi skutečně ta přetaženost, ano, ale je to, to je určitě ty, on, víte co, ono totiž, ty hodiny, já jsem tady měla, čím ty hodiny se dají nastavit, jo. Já jsem říkala, že světlem, to je, myslím, to nejdůležitější, že večer můžete si ty hodiny zpozdit a potom vlastně nemůžete usnout, ale oni se zpozdí taky něčím jiným. Třeba když má někdo pocit, že když odloží večer knihu, když se třeba učí na zkoušky a půjde si zaběhat, to je to nejhorší, co může udělat. Intenzivní pohyb taky může zpozdit ty hodiny, to taky může ovlivnit. Protože vlastně ty hodiny sice řídí ten rytmus pohybu, ale současně zase ty jednotlivé rytmy zpětně působí na ty hodiny. Ale ta přetaženost, to je takové jako už tak silné vybuzení toho mozku, že ten mozek potom těžko se sklidňuje. Takže vidíte, že se vám to moc stejně nevysvětlilo. Ano. Když má člověk opačný problém, no, to ale v tom okamžiku, když usnete ani, stává se to vám to během dne nebo až večer? No, mě konkrétně ne. Ne, nestává, protože to je, to může mít samozřejmě více příčin. Myslím, že ta jedna z příčin určitě je, že to, co děláte, nebo co posloucháte, nebo tak, je tak nudný, že už z toho usnete přímo, že jo. Ale jinak, teoreticky by člověk, když jako ještě mu ta ospalost dost nenarostla a není jako noc, kdyby mu to říkalo, tak a teď už jako musíš jít spát, tak by člověk neměl jako... Neměl usínat, no. To je to, když člověka něco intenzivně zaujme, tak hodiny na hodiny, stejně víte, že člověk má někdy chuť si číst do rána, že jo, taky když byl mladý, to dělal, že jo, tak dále. Takže u člověka tohle je hrozně těžké říct, protože člověk je strašně složitá nádoba, protože tam potom hraje ještě roli to všechno, co se děje během dne, co si člověk pamatuje, co ho vzruší, co ho třeba strašně otrávilo a tak dále. Tyhle věci, proto je tak o tolik lepší třeba takový potka nebo myš jako objekt než člověk. Sledovat člověka, studovat člověka, to je hrozně těžký. No. No, prosím. Já jsem se jen chtěla zeptat, jestli třeba je na závěru spánek po obědě.
No, to je velice dobrá otázka a já si myslím, že na závadu není vůbec. Na závadu rozhodně lidem to velice prospívá. Dokonce si vzpomínám, že byla taková slavná kosmetička Helena Rubinsteina, ta vždycky doporučovala ženám, ať se po obědě dají šlofíka. Je tohle překvapivě, to není ten hlavní spánek, je to ale jeden ze spánků, že jo? Je to teda takový jako vedlejší. Teď si můžete říct, máme teda během dne třeba dvakrát nějaký vrchol melatoninu, nějaký maličkej a třeba potom větší v noci, že jo? Protože ten melatonin bývá spojený se spánky. Pravděpodobně nemáme, protože ten melatonin během dne nestoupá, stoupá jenom u narkoliktiků, případně některých, kteří můžou okamžitě upadnout do spánku a tam byly nalezeny třeba dva vrcholy melatoninu, jeden třeba během dne a během noci. To, co mě nejvíc překvapuje, je, kdybych vám měla tady vyprávět, jak třeba spěje, jaký mají problémy nebo nemají problémy, lidi za polárním kruhem, tak o tom je hrozně literatury, protože každýho strašně zajímá, co se děje, když nastupuje ta dlouhá severská noc a když je ta tma a tak dále. Ale vůbec nechápu, já už se k tomu nedostanu, protože už na to prostě už můj věk moc pokročil, že nikdo nedělal kulturu středozemního, okolo Středozemního moře. Protože to je strašně zajímavá kultura, protože ty spějí dvakrát za den a nespějí zase tak málo, protože když je jedna hodina, všichni stáhnou rolety, že jdou a otevřou někdy okolo 5. hodiny odpoledne, že jo, a pak jsou na ulici i děti třeba do 12 hodin, že jo. A to si myslím, že ta kultura okolo Středozemního moře, kde typicky je odpolední spánek, tak ta by mohla být hrozně zajímavá. Nevím vůbec, jestli třeba někdo měřil, a nikdy jsem nic takového neviděla, třeba jestli během toho odpoledního spánku, jestli jim jde nahoru melatonin, nebo nejde jim nahoru melatonin, stahnou si rolety, že jo, jsou ve tmě, ale neměl by jít, protože ten cirkadiální systém by to neměl dovolit, že jo, i když jsou v té tmě, ale překvapivě tohle nebylo děláno. Ale myslím si, že rozhodně to nemůže škodit. Ale na druhé straně, když nechcete spát, protože víte, že potřebujete něco intenzivně dělat, tak skutečně dělat to za intenzivního světla. Protože odpoledne vždycky vám ten mozek se trošičku unaví po obědě. Protože po obědě jde samozřejmě ta krev do těch tkání, které metabolizují tu potravu, že jo, do jater a tak dále, a mozek se odkrví. Ale i když byste neměli ten oběd a byli byste tak asketičtí, že byste ten oběd vynechali, tak i tak po obědě by se vám utlumila trošku psychická činnost. Ale ne za plného světla. Ne za plného světla. Takže jako ten spánek, ano, když na vás jde ospalost, tak si myslím, že to je moc prima, ale jinak pokud nechcete, aby na vás šla ospalost, tak mít pokud možno psací stůl u okna nebo mít nějakou velice dobrou velice dobrý stroj světla. Ano. Ano. A pak teda usne, ale už je to takový ten spánek jenom takový ten, nebo taky už ne. Ano. Ano, no tak víte, tohle je právě, tohle si spojíte trošičku s tou strukturou toho spánku. Protože může u vás proběhnout jeden cyklus non-rem, druhý cyklus non-rem a ten třetí třeba už buď je ten mozek trošku zotavený, nebo třeba vlastně se zbudíte pravděpodobně v tom REM spánku, protože to je mezi spánkem a bdělostí a už nemůžete usnout. Jsou jako více návodů, co s tím dělat. Čo? Nejsem lékař, ale protože jsem poslouchala tyhle přednášky mnohokrát, tak každý je chytrý vždycky a řekne vám, co byste měla dělat a většinou vám řeknou. Hlavně nezůstávat delší dobu na lůžku. Jako nekompenzovat si to ráno. Když se v noci probudíte a delší dobu už nemůžete usnout, že mluví se vždycky o hodině mezi psem a vlkem, může to být mezi 2. a 4. hodinou ráno, tak když se probudíte tak a nemůžete usnout, tak ráno si nepřispávat. Na tom lůžku bejt naopak. Co nejkratší dobu, třeba 6 hodin. Snažit se ten spánek
jako dát do těch 6 hodin, což první den třeba se budete v noci budit, druhou noc se budete budit a třetí noc podle teoretiku už se neprobudíte, protože jste tak mrtvá, že prostě, že už budete spát, že jo. A potom můžete pomaličku zase ten spánek na lůžku trochu prodlužovat, že jo. Nemají lidi trpělivost tohle to dělat, že jo, protože každý ví, že se musí vyspat, to je to nejhorší, aby byl ráno co k čemu, že jo. A ten, to vědomí, že musím být ráno co k čemu, tak už to dělá každého nervózního, že by se měl vyspat a že mu to nejde, že jo. Lidi často potom sahnou po nějakých hypnotikách. Já si myslím, že pokud vědí nebezpečí a pokud si jsou schopni vzít třeba jenom polovinu Stylnoxu, ale jenom když rovnou vědí, že je něco tak rozčílilo, že neusnou, tak že se nic nestane. Ale po jednom, dvou braní nějakého Stylnoxu by měli potom být natolik soudní, že by to měli vysadit i za cenu toho, že jednu, dvě noci nebudou spát a pak už zase budou spát. Ono se doporučuje taky ten melatonin. Ten melatonin je úžasná věc pro nevidomí, protože ten melatonin je jediný prostředek, který je může zesynchronizovat 24-hodinovému dnu. Protože když ho budou brát pravidelně jednou za 24 hodin, zase za 24 hodin, zase za 24 hodin, tak ten melatonin může sám působit na ty biologické hodiny v mozku, protože je tam vychytáván, má tam receptory. Bude to chvíli trvat, než ten mozek zesynchronizuje, ale jak už bude zesynchronizovaný, tak ten melatonin už se bude muset brát stále, že? Tak dále. Takže, ale jinak pro ten spánek, pro spánek taky, on může navodit fyziologický spánek, ale právě tenhle non-REM, že jo, nebude to žádný upadání do nějakých takových nepřirozených dřímot. Ale musí ten melatonin má taky jenom maličký okýnko, kdy působí. Působí v nějakou dobu před usnutím, třeba hodinu. Musíte přesně vytipovat, kdy ho vzít. A pak vám může pomoct. Ale kdo už je navyknutý na to, že veme hypnotikum a šupsa neví o sobě, tak už potom ten melatonin mu nepomůže, protože už bude příliš zhejčkaný a řekne si, jak to, já jsem si vzal prášek a ještě furt nespím, že jo. No, ano. Myšlenky, které neovládám a pořád něco řeším. A to mě nabudí. A rád bych se zeptal, jestli se tomu dá nějak vyhnout, nebo jestli nedá. Se tomu dá něco dělat. No, já to vlastně znamenám, že jste myšlenkově velice aktivní a že vás nějaký problém hodně zaujímal. Teďkon zemřel v 95 letech v Americe jakýsi profesor Arno Streisser. To byl takový úžasný gentleman, byl to chemik význačný český, který svého času utíkal z komunistického Československa, protože chtěli mu vzít děti, když začne spolupracovat s tajnou policií, což on teda nechtěl ani spolupracovat, ani nechtěl, aby mu vzali děti. Naskákali do vody někde u Dánska z východoněmecké. To byla taková pověstná věc i s dvouletým dítětem, i se 6letým, třeba doplavali do Dánska. Ale tenhle Arno Streisser, ten mi vždycky říkal, že má na nočním stolečku papír a tušku. A že v noci ho napadají absolutně geniální věci. V okamžiku, když ho to napadne, tak šup tušku, šup papír a teď si to zaznamenává. A že mu to strašně pomáhá. A potom psal, když už mu bylo asi 92, 93, že teď vlastně začíná žít normální život, že už se to nezaznamenává. A že vlastně přestal jako, ne že to vzdál, ale že už jako najednou neměl pocit, že musí pořád něco odezdávat, na něco nového přicházet, protože on byl, myslím, docela jako velice schopný chemik. Ale tak já bych se tím netrápila, pokud vám to nevadí, že pokud po nějaký rozumný době zase usnete, protože třeba vás něco geniálního napadne. No to je celá noc. No to je blbý. Tak tu další noc zase třeba prospíte. No víte, proto já říkám, člověk vlastně, my jsme dělali převážně na animálním modelech, protože a samozřejmě jsme se snažili přenášet ty naše výsledky jako na lidi. Lidi jsou velice komplikovaní, protože u těch zvířat jednak je máte nějakým způsobem geneticky stejné.
že, což lidi samozřejmě vůbec nejsou. Jednak u lidí je strašně důležitá jejich životní zkušenost, jejich světelná životní zkušenost, protože to světlo to nás ovlivňuje strašně moc a každý má to jinak trošku nastavené. A jednak ty lidi i svým intelektem, svými zájmy a tak dále, to všechno ten spánek vlastně strašně ovlivňuje. No. Nebo říkala, myslím si, že ten Don Quixote spal daleko už než Sancho Panza. No, ano, jste, prosím. A paní profesorko, protože nás letní čas, když to začíná, tak vlastně zase znovu vstáváme do tmy. Ano. A potom třeba ke konci toho období, když už je někde záručení, tak zase prostě je občasně brzo, tak jo, stejně prostě... Ano, já jenom bych řekla, většinou ten podzimní přechod, to nedělá vůbec nic, na to si nestěžuje vůbec nikdo, protože lidi jsou většinou skutečně sovy a spozdit se o hodinu, to je to nejmenší. To děláme o Vánocích, se vždycky třeba spozdíme, že chodíme, když jsme budeme týden doma, tak budeme třeba maličko chodit později, spát později, vstávat, že ho přispíme si, nebudeme mít povinnosti. Ten přechod v létě, ten přechod na jaře, dělá špatně proto, že, jak říkáte správně, my stáváme jako populace relativně brzo a v tom konci března přeci většinou vstáváme někdy okolo 6 hodin ráno. Můžeme zase vstávat do tmy, když stáváme v 5 hodin ráno, to je ještě tma, že jo. Postupně se to vylepší. K tomu, aby se nám ty hodiny rychle předběhly, tak my bychom potřebovali to světlo a to v tom březnu nemáme. Pro mě bylo, čili já to nepokládám zrovna za chytré, pokládám to dokonce za docela hloupé, ale pro mě bylo velké překvapení, to jsem netušila. Já pořád říkám, pro boha, vždyť léto netrvá od března do října, to už vůbec žádný léto přece není. A když jsem si přišla teď v nedělních Lidových novinách, jsem si přečetla o historii toho letního času. Ve skutečnosti už dlouho o tom uvažovali v Anglii ještě předtím, než byla válka. Protože oni chápali, že vlastně my spíme hodně času, kdy je světlo a bdíme, kdy je tma. A že my bychom měli jako si to světlo denní chránit. Protože oni to taky nazývají ten letní čas daylight saving time. To znamená, že nám to zachraňuje denní světlo. Ale Angličani to neprosadili jako u sebe v parlamentu, ale zavedlo se to za první světové války, potom znova za druhé světové války, tady potom v době krize v 70. letech, že už nám to tu jede. Ale jede to teď v celé Evropské unii. Jenomže oni tehdy to měli pětiměsíčně, my to máme sedmiměsíčně. Oni začínali v květnu a končili v září. A když někdo začne v květnu, tak vstávám do světla, protože v květnu to už většinou, já nevím jak kdo, ale záleží na tom, kam máme ložnici, že kam nám vedou okna a hlavně, jestli zatahujeme nebo nezatahujeme rolety. Ale v květnu v šest hodin je už světlo, protože v pět hodin je světlo. Že jo? Takže ten květen by podle mě byl naprosto v pohodě, ale ne teda březen a rozhodně ne říjen. Že jo? Takže asi takhle. Prostě pro mě bylo překvapení, že všechny letní časy, co byly do té doby, co byly zavedeny za války, že to bylo na 5 měsíců. No. Ano. Chtěl bych se zeptat, jestli existuje nějaký návod, jak protáhnout spánek? Jak? No. Jak ho natáhnout? Jo? Ano. Opravdu nespím více jak 6 hodin denně a když se to povede, tak to je svátek, jo, ale spím třeba 6 hodin. Ano. No, víte, jsou lidi... Můžu ještě? Ano, samozřejmě. To usnutí je perfektní, ale tak se probudí brzo. Probouzíte se brzo. Ano. No, a když se probouzíte takhle brzo, kdybyste šel spát o něco dřív, to by se potom probouzíte ještě do noci, nebo jak to máte? Jo, aha. No, víte, jsou důležitý je, jste vyspalej nebo jste hodně unavený, protože to je tak individuální, ta potřeba spánku. Jo? Tohle vám taky, to vám nikdo neřekne. Normálně se říká, že zdravý spánek je cokoliv mezi 6 a 9 hodinami. Co je na 9 hodin je moc a co je pod 6 hodin, že je moc. Ale já znám lidi, kteří spávají málo a speciálně v mladším věku spávají málo a pak třeba si to prodlouží, ale jak si to prodloužit, to vám nepovím. Já bych vám mohla povědět trochu, jak je to u křečíka, jak se mění ty biologické hodiny křečíka, ale a co s ním vám můžu udělat třeba s tím světlem, ale u člověka vám tohle neřeknu.
No, nevím, teda, jak si to prodloužit, nevím. Ale je to hrozně individuální a závisí to strašně nad právě na tom homeostatickém tlaku, který udává, jak moc jsme unavení nebo nejsme. No. Děkuji. Vás na přednášce o spánku se mi podařilo dělat v první řadě usnout. No, to myslím si, že... Myslím, já jsem si toho sice nevšimla, ale myslím si, že když jako se usne na přednášce, tak buď teda, tak samozřejmě, buď je člověk hodně ospalej, nebo ten přednášející není dobrý, a no, myslím, že obecně a to osvětlení není nějak silný a tak dále. Takže já, ale důležité je, že vám nic v tom nehrozí, že jako... usnete při přednášce, protože si vzpomínám, že o jedné paní, která vedla nějaký muzeum v letech 50. se povídá, že usnula na přednášce, ne na schůzi komunistické strany, a že ji vyloučili, takže to už tady nehrozí. No. Ano. Ano. Ano.